Vážení a milí posluchači, moc se omlouvám za technický výpadek, už by to mělo být v pořádku a měli bychom se slyšet. Takže vítám vás u dalšího, při dalším poslechu pravidelného zpravodajského pořadu studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan a přejdeme hned k našim dnešním tématům. Zneužívání demonstrací a protestních shromáždění. Německý Bundeswehr od loňského prosince trénuje na domácí nasazení. Absolutní selhání německého ministra hospodářství. Cena elektřiny by totiž mohla do roku 2023 vzrůst o 1000%. Obnovitelné energie, tak ty nelze dostatečně skladovat. Energetické přechody drasticky zvyšují riziko výpadků elektrického proudu, takzvané blackouty. V Německu se šíří ve vládě strach z lidových povstání. Kancléř Scholz dává prázdné sliby stejně jako Fiala s jeho balíčky a deštníky. Alarmující výsledky německé studie. Ty ukazují pochmurné vyhlídky. O práci by letos mohly přijít desítky tisíc lidí, no a v příštím roce až stovky tisíc lidí. Je konzervativním favoritem studentů. Řeč je o bývalém prezidentu USA Trumpovi. Ten znovu naznačuje prezidentskou kandidaturu na rok 2024. Parlamentní volby 25. září v Itálii, tak ty by zase naopak mohly pěkně zamíchat politickou situací v celé Evropské unii, protože Giorgia Meloni a bratři Itálie jsou v průzkumech daleko vpředu. Boj proti hotovosti. Austrálie testuje digitální měnu a o hotovost bychom mohli přijít dříve, než se nám do dnešního dne vůbec mohlo zdát. Boj o hotovost se totiž rozhodne v Evropě, kde přesně si povíme v tomto příspěvku. Německé zásoby plynu vystačí na necelé 3 měsíce, a to pokud Rusko úplně dodávky plynu odstaví. U energetické krize ještě zůstaneme. Rusko zvyšuje dodávky zemního plynu do Maďarska. No a nakonec se podíváme na George Soroše, pokud nám vyzbyde čas, protože jeho velké investice do technologií přišly ve správný čas a opět na tom velmi vydělal. Zneužívání demonstrací a protestních shromáždění. Dobrá otázka. Německý Bundeswehr od loňského prosince totiž to trénuje na domácí, nebo řekněme vnitrostátní nasazení. Německá spolková vláda žádný ze současných problémů moc neřeší. Ceny rostou, uvalují se nové daně a odvody a znovu se objevují donucovací koronavirové opatření. Spolková ministryně zahraničí Berboková již před několika týdny do médií prohlásila, že se vláda obává občanských povstání. Německá armáda Bundeswehr trénuje na domácí nasazení již od loňského prosince. Úkolem Bundeswehru, tedy německé armády, je chránit hranice Spolkové republiky Německo vůči okolnímu světu. Spolková policie je odpovědná za ochranu vnitřní hranice a zemská policie je odpovědná za udržování vnitřní bezpečnosti. Toto rozdělení existuje od založení Spolkové republiky Německo nebo od založení Bundeswehru, chceme-li, a zemi se s tímto oddělením vždy dařilo docela dobře. Samozřejmostí byly tu a tam žádosti o administrativní pomoc, kdy jedna instituce vypomáhala té druhé, ale to byly absolutní výjimky. Nyní to ale vypadá, že spolková vláda chce z výjimky udělat pravidlo. Takzvaný Feldjäger, což je policejní sbor Bundeswehru, a další jednotky cvičí od loňského prosince domácí operace. Za tímto účelem má být zřízeno 5 pluků pro vnitřní bezpečnost, jak uvádí Bundeswehr na svých webových stránkách. Tam se doslova píše, tento speciální výcvik se skládá ze 2 částí.
Součástí je získání pokročilých znalostí pro použití v rámci obecných bezpečnostních úkolů a úkolů ochrany majetku a také výcvik a použití s ruční pistolí P8, kulometem MG3 a bazukou. Bezpečnost a ochrana majetku jsou úkoly obecných policejních orgánů nebo vězeňské policie. Rozhodně to v Německu nejsou úkoly armády, tedy německého Bundeswehru. Existuje také video z loňského prosince, které ukazuje vojáky Bundeswehru v boji s demonstranty. Cvičí už tedy na povstání v zemi předpovídané ministryní Faeserovou. Než se dostaneme k absolutnímu selhání německého ministra hospodářství a k cenám elektřiny, tak mi dovolte jenom jednu vsuvku. V české televizi a v médiích se objevila zpráva včera nebo převčírem, že Německo nevypne 3 zbývající jaderné elektrárny tak, jak původně plánovalo, tedy do konce tohoto roku. Ona ta zpráva není úplně přesná, protože Německo, tedy německá vláda, tak ta samozřejmě se dala už zelenou k tomu, aby se prodloužil ten provoz jaderných elektráren i přes obrovský odpor strany zelených, kteří jsou ve vládní koalici. Nicméně ještě tento návrh, tedy aby byly jaderné elektrárny dále v provozu, poputuje do německého nebo spolkového parlamentu, tedy Bundestagu, kde se o něm bude hlasovat. Dnes média přinesla ale zprávu, že v podstatě ta většina v tom Bundestagu proto, aby jaderné elektrárny, ty 3 zbývající v Německu, aby jim byl prodloužen provoz, tak je téměř jistá. Takže to jen pro upřesnění. A nyní jdeme k tomu absolutnímu selhání německého ministra hospodářství, protože cena elektřiny by mohla do roku 2023 vzrůst o 1000%. Zatímco se ministr hospodářství, tedy ten německý Robert Habeck, dohaduje se zelenými o jaderné energii a uhlí, ceny elektřiny dramaticky rostou. Každý, kdo stále věří, že Robert Habeck by mohl být zodpovědný za Německo jako průmyslovou zemi, by se měl v blízké budoucnosti podívat na ceny elektřiny. Ty prozrazuje termínový trh. A tam je aktuálně cena 500 eur za megawatt hodinu za dodávku, a to pro rok 2023. Jinak dnes jsem se díval na zprávy a už těch 500 eur to snad dneska mělo dokonce překročit, takže ten předpoklad pro rok 2023 už je v podstatě pasé. To je více než dvakrát více než na začátku roku 2022 a desetkrát více než na začátku roku 2021. Všichni však v tuto chvíli mluví o plynu. To může vyvolat dojem, že jde pouze o plyn. Řada občanů si kupuje elektrické přímotopy, aby unikla explozi cen plynu. Jdou od špatného, ale k ještě horšímu. Energetický expert Alexander Weiss z poradenské společnosti McKinsey podle německého deníku Welt k tomu říká: je možné, že my v Německu bychom mohli mít nedostatek elektřiny dříve, než dojde k nedostatku plynu. Důvod je třeba hledat v Robertu Habeckovi a jeho zelené hospodářské politice, protože na rozdíl od toho, co bylo nutné od zimy a začátku konfliktu na Ukrajině, zelení hodně mluví o obstarávání energie, ale nedělají zatím vůbec nic. Existují 2 zřejmé zdroje elektřiny, jaderná energie a uhlí. Elektrárny a suroviny jsou k dispozici. Jediná uhelná elektrárna byla spuštěna v Mérum v Dolním Sasku a chrání německé spotřebitele před důsledky zelené klimatické politiky. Jiné uhelné elektrárny zůstávají vypnuté, protože Habeck podřídil výrobu uhelné energie přísným podmínkám. Zatímco Habeck na druhou stranu tvrdí, že každá kilowatthodina se počítá. Nejhorší na celé věci je, že zásoby plynu a výroba elektřiny z uhlí spolu úzce souvisí.
Německo letos na jaře spálilo na výrobu elektřiny více plynu než v předchozích letech. Elektřina, která mohla být vyrobena také v uhelných elektrárnách a která by mohla rychle poskytnout úlevu, jak zdůrazňuje Christoph Bauer, předseda energetického výboru Německého svazu chemického průmyslu. Jak vysvětlíte občanům, že by měli šetřit nebo mrznout, říká Werner Marnete, bývalý ministr ve Šlesvicku-Holštýnsku, když se přitom zcela zbytečně spalují miliardy kubíků cenné suroviny. A pak tento politik CDU k tomu dodává. Pokračování výroby elektřiny ze zemního plynu je na vysoké úrovni nezodpovědné, ne-li dokonce trestuhodné. Zelení jako vždy přidávají k ideologickému tanci snů naprostou neschopnost plánovat v souvislostech. Donutili tak provozovatele uhelných elektráren vytvářet předimenzované minimální zásoby uhlí. Odmítají kvůli extrémně vysokým nákladům a jako by to nestačilo, nemohou rychle dostat další uhlí z Rotterdamu do elektráren. Rýn se právě dostává na nízkou hladinu, která znemožňuje lodní dopravu. Zbývá lignit, tedy jaderné elektrárny, Habeck a Zelení, o nich ale nechtěli ani diskutovat. Co se týče obnovitelných energií, tak ty nelze dostatečně skladovat. Energetické přechody drasticky zvyšují riziko výpadků elektrického proudu, tedy riziko blackoutů. Bez elektráren, které energii dodávají neustále, to znamená černé uhlí, lignit, jaderná energie, plynové energie a podobně, má Německo problém s jejím skladováním. Větrná a sluneční energie jsou totiž energie příliš nestálé. Celostátně nebo celospolkově je k dispozici skladovací kapacita pro obnovitelné energie celkem 40 GWh, což znamená, že by tyto zásoby vystačily pro Německo na 30 až 60 minut. Uvědomme si, že takto to platí i pro Českou republiku. Energetická transformace předpokládá postupné vyřazení uhelné a jaderné energie. Politika sankcí vůči Rusku má za cíl minimalizovat závislost na ruském zemním plynu. To znamená, také je méně energie z plynových elektráren. Suchá léta a nízké hladiny nádrží ukazují, že energie z vodních elektráren také není tím nejspolehlivější zdrojem podpory. Většina vozidel má přitom být v budoucnu provozována na elektrickou energii. Německo potřebuje více elektřiny. Zelení a stále častěji také FDP a Unie, tedy Unie CDU-CSU, prosazují více solární a větrné energie. Expanze je ale drahá a pokrok velmi pomalý. Existuje mnoho nápadů a technických možností skladování, které by překlenuly opakující se energetické mezery obnovitelných energií, jako jsou například přečerpávací elektrárny, úložiště vodíku nebo gigantické baterie. Ale všechny tyto metody a techniky zatím fungovaly jen v malém měřítku. Jak nyní německá veřejnoprávní televize CDF vysvětlila v dokumentu, je tu další zásadní problém. Energie z větrné a solární energie nemůže být dostatečně skladována v síti, aby zásobovala průmyslovou zemi, jako je Německo. To je ale nutné, protože sluneční energie a větrná energie nejsou konstantní, ale závislé na počasí a denní době. V noci a v mlze není sluneční energie. A když není vítr, není energie z větrných turbín. Existuje mnoho nápadů a technických možností skladování, ale tyto metody zatím fungovaly pouze v malém měřítku. Je tedy jasné, s energetickým obratem a odstavením bezpečných zdrojů energie roste závislost na obnovitelných energiích a tím i nejistota v dodávkách. Nebezpečí výpadků se výrazně zvyšuje. Výpadky elektřiny jsou ale katastrofální pro průmysl, infrastrukturu a například nemocnice.
Pouhé přerušení chladírenských řetězců pro potravinářský průmysl by mělo obrovské negativní důsledky. Většina železniční dopravy také závisí na elektrické síti. Nabízí se otázka, jsou politici na takové scénáře připraveni? Pokud zvyšuje nebezpečí s očima do kořán, nemusí mít připravené vhodné plány? Odpovědi čiší zklamáním. Se současnou vládní politikou se Německo propadá stále hlouběji do krize. A samozřejmě i s ní i země, které jsou na Německu závislé. To neznamená, že expanze a výzkum v oblasti obnovitelných energií jsou špatné. Naopak, musíme zkoumat a vyvíjet se ve všech oblastech. Ale obejít se bez tradičních zdrojů energie a téměř je úplně vyřadit, bude mít fatální následky. V Německu se šíří ve vládě strach z lidových povstání. Německý kancléř Olaf Scholz dává prázdné sliby, stejně tak jako český premiér Fiala s jeho balíčky a deštníky. Olaf Scholz z obavy před zuřivou zimou, ve které by se občané mohli postavit, slibuje snížení daní. Zelení ani rudí nejsou známí snižováním daní, protože bez daní nemají peníze na své experimenty s občany. Přesto kancléř Olaf Scholz v obavě před zimou v steku přesně tento slib chce snížit daně. To by bylo, to je jisté vzhledem k výrazně vyšším cenám, ale i času zcela pozitivní. Na podzim a v zimě hrozí, že náklady na energie prolítnou komínem. Zvýšení o 400% a 500% u plynu a elektřiny je téměř jisté, jak jsme říkali v předchozích zprávách. Němečtí sociální demokraté SPD nevysvětlili, co je sociálně nevyvážené na odlehčování občanů, kteří státu odvádějí někdy téměř polovinu toho, co si vydělají, a také příjemců sociálních dávek, kteří od státu dostávají peníze za nic nedělání. Kancléř Scholz k tomu slíbil úlevový balíček, který také zahrnuje daňové úlevy. Dotkli by se i těch, kteří vydělávají o něco více, kteří navíc musí každý den počítat, aby vyžili. Svět samolibě mluví o plně komplexním kancléři. O co kancléři Scholzovi ve skutečnosti jde? Jen o jeho vládu. Bojí se lidových povstání a takzvané zimy hněvu, které předpověděla již před pár týdny Annalena Baerbocková. Co Olaf Scholz neprozradil? Jak hodlá jeho vláda financovat právě takovéto snižování daní? Vzhledem k tomu, že Německo právě opustilo seznam vysoce rozvinutých průmyslových zemí díky spustošenému vzdělávacímu systému a neomezenému přílivu nevzdělaných mas z Afriky a Arábie, budou další prostředky brzy chybět. Je proto třeba se obávat, že jde opět o plané sliby. Alarmující výsledek německé studie. Pochmurné vyhlídky, co se týče zaměstnanosti. O práci by letos totiž mohli přijít 10 000 lidí. Kolínský institut pro ekonomický výzkum varoval před ztrátou stovek tisíc pracovních míst a dvoucifernou mírou inflace kvůli vysokým cenám plynu. Ve studii zveřejněné ve čtvrtek 11. srpna vědci simulovali důsledky pro trh práce a ekonomiku. Pokud by cena plynu ve třetím čtvrtletí vzrostla o 50% oproti druhému čtvrtletí, a pokud by se zdvojnásobila. Základním předpokladem jsou důsledky konfliktu na Ukrajině, zejména energetická krize. Od té doby Rusko drasticky omezilo své dodávky surovin a proto musí dovozci kupovat drahé alternativy, aby mohli zakázky plnit. Německo a další země Evropské unie zároveň usilují o snížení závislosti na ruských dodávkách energie, která je každopádně spojena s vysokými náklady.
pokud ceny plynu vzrostou o 50%, měla by se míra inflace za rok zvýšit v průměru o 0,9 procentního bodu a v příštím roce o 1,3 procentního bodu. Pokud by se ceny plynu zdvojnásobily, což je v současnosti realistický scénář, inflace by letos stoupla o bod a příští rok o téměř 4 procentní body. O práci by letos mohlo přijít 30 tisíc lidí, tedy v Německu. Naposled byla inflace způsobená energetickou krizí v červenci 7,5%. Potraviny zdražily téměř o 15%. Inflaci přitom zpomalila vládní opatření jako 9-eurová jízdenka. Pokud by se ceny plynu zdvojnásobily, mohlo by podle propočtů IV letos přijít, tedy toho institutu, přijít o práci 30 tisíc lidí. A pozor, v příštím roce by se tento scénář mohl dotknout již 307 tisíc lidí. IV také vypočítal důsledky pro hrubý domácí produkt, pokud by se ceny plynu ve třetím čtvrtletí od července do září zdvojnásobily. Německá ekonomika by se pak letos mohla zmenšit o žádná celá 2% a v příštím roce by se pak zhroutila o 2%. To odpovídá ztrátě 70 miliard eur. IV upozorňuje, že dopady výpadku výroby v případě zastavení dodávek plynu nejsou ve výpočtech ani zohledněny. To by vyvolalo další vysoké cenové šoky v hodnotových řetězcích, jak vysvětlil autor studie Thomas Obst. A nyní z Německa na chvilku do Spojených států amerických, protože je konzervativním favoritem studentů a řeč není o nikom jiném než o Donaldu Trumpovi. Ten znovu naznačuje prezidentskou kandidaturu na rok 2024. Bývalý americký prezident Trump se neudržel v jedné z televizních debat, když poskytl důležité informace ohledně možné prezidentské kandidatury v roce 2024. Trump během svého projevu na Turning Point USA Student Action Summit vyzval mladé konzervativní aktivisty, aby konečně a úplně rozbili levicový, skorumpovaný vzdělávací establishment, jak uvádí Town Hall. Za potlesku davu Trump zdůraznil, že je třeba zbavit americké děti nemocným, indoktrinovaným vzdělávacím systémem. Současný vzdělávací systém je tak nemocný, kdy jsou zakázány křesťanské školní modlitby a povoleny drag show a dějí se nejrůznější věci. To řekl Trump a ještě k tomu dodal. Těm lidem byste ani nevěřili, že 20 minut vaše děti vůbec sledují. Trump také obvinil liberály, že chtějí zakázat náboženství ve školách. Nemůžete učit Bibli, ale můžete učit děti, že Amerika je zlá a že muži mohou otěhotnět. Muž může otěhotnět. Nemůžete ani mluvit o Bibli. Toto řekl Trump. Trump zasmušile prohlásil, že USA nikdy nebyly v pozici, v jaké jsou dnes, a že se tak stalo ve velmi krátké době. Poté ještě naznačil, že se do Bílého domu vrátí, zda se do Bílého domu vrátí či nikoliv. Teď to možná budeme muset znovu udělat, řekl Trump poté, co prohlásil, že vyhrál volby jak v roce 2016, tak v roce 2020. Kdybych zůstal doma, kdybych oznámil, že nebudu kandidovat, pronásledování Donalda Trumpa by okamžitě skončilo. Ale to je přesně to, co po mně chtějí. A hádejte co, v žádném případě to neudělám, prohlásil dále Trump. Trump také kritizoval špatné kroky Bidenovy administrativy v rámci koronavirové politiky, když několik států vedených demokraty chce před listopadovými volbami v polovině období znovu zavést povinné roušky. Trump vyzval USA, aby znovu dosadili každého patriota, který přišel o práci za to, že nebyl očkován proti koronaviru a odsoudil extremismus krajní levice.
Radikální levice útočí na tyto společnosti tím, že je bojkotuje a z nějakého důvodu to republikáni a pravice nedělají. Jediný způsob, jak zastavit tento extremismus a vyhnat radikální politiku z firemních zasedacích místností a oddělení lidských zdrojů, je, když provedeme s levicí to, co dělají oni nám, řekl Trump těsně před rozloučením. A nyní se podíváme z USA do Itálie, protože to může být pro celou politiku Evropské unie zásadní. Řeč je o volbách v září, protože Giorgia Meloni a bratři Itálie jsou v průzkumech daleko, daleko vepředu před ostatními stranami. Nová italská vláda by mohla být vlastenecká, protože ačkoliv se strana jmenuje Fratelli d'Italia, bratři Itálie, vede ji žena, Giorgia Meloni. Je to nejen politicky protiváha k levicově orientovanému politickému stávajícímu mainstreamu. Giorgia Meloni a její strana Fratelli d'Italia vyhrají v Itálii 25. září parlamentní volby. To uvádějí tamní průzkumy. Spekuluje se však o podílu hlasů. Optimistické předpovědi vidí skok přes 25% jako docela reálný. To by bylo více než jen politické zemětřesení v Itálii. Byla by to sopečná erupce jako kdysi Vesuv. Až na to, že v současném případě nejsou Pompeje pohřbeny pod troskami a popelem, ale spíše politicky staré, zaprášené a zkostnatělé, se svou hříčkou levicových a ultralevicových stran, skupin a neziskovek. Navzdory své téměř bezvýznamnosti vždy dokázali ovlivňovat politiku země, téměř ji určovat a přiměli řadu vlád k demisi. To se nyní může změnit a pokud budeme věřit průzkumům, pak se situace také podle toho změní. Giorgia Meloni z Fratelli d'Italia společně v alianci s Matteo Salvinim a jeho legou. To už je kolem 40% hlasů. Přidáme-li k tomu Berlusconiho Forza Italia a parlamentní většina je již pohromadě. Pokud si strana Ital Exit udrží tempo, mohla by přeskočit 4% hranici a určitě by se postavila na stranu Meloni. Tento politický otřes by byl cítit až v Bruselu. Giorgia Meloni je alternativou k politicky levicově orientovanému mainstreamu téměř ve všech ohledech. Je malá, měří pouze 1,63 metru, jemná a na první pohled působí spíše rezervovaně. Ale na pódiu nebo v politických diskuzích je vidět všechna ta energie, kterou Meloni má. 45-letá Římanka, která mluví plynně 4 jazyky, je ve špičkové formě a své politické oponenty smetá ze všech sil. Giorgia Meloni a Matteo Salvini. Pár politických snů v Itálii a noční můra Bruselu. A nyní se dostaneme k hlavnímu tématu dnešních zpráv, kterými je boj o zachování nebo boj o hotovost. Austrálie totiž testuje již dnes digitální měnu. Australská centrální banka pracuje na spuštění digitální měny. Přitom se řídí výzvou Banky pro mezinárodní platby se zkratkou BIS. Tato zkratka v těchto zprávách zazní několikrát. Není to zkrat, nemá nic společného s naším úřadem českým, ale v tomto případě BIS je Banka pro mezinárodní platby. Všem předním světovým centrálním bankám. Australská centrální banka pracuje na spuštění digitální měny. Implementace digitálního australského dolaru má být testována v pilotním projektu. Centrální banka tak sleduje výzvu Banky pro mezinárodní platby BIS adresovanou všem předním světovým centrálním bankám, aby se připravili na zavedení digitálních měn.
Zrušení hotovosti prosazují kromě Austrálie také USA, Evropská unie a Čína. Australská centrální banka spouští roční pilotní test digitální měny. V tiskové zprávě to oznámila Australská centrální banka. Pardon. Reserve Bank of Australia, RBA, spolupracuje s Digital Finance Cooperative Research Center, DFCRC, na prozkoumání případu použití digitální měny centrální banky, CBDC, v Austrálii. Kromě obou institucí se jako člen řídícího výboru projektu zúčastní také australské ministerstvo financí. Pilotní projekt předpokládá tzv. Chráněné prostředí, využívající digitální měnu, která představuje skutečný nárok u centrální banky. Účastníci vybraní bankou a výzkumným centrem chtějí vyvinout projekty, které by měly ukázat, že digitální měna by se dala využít na podporu podniků a domácností. Na konci pilotní fáze mají být výsledky zveřejněny ve zprávě zjištění příspěvku k probíhajícímu výzkumu vhodnosti a proveditelnosti CBDC v Austrálii, jak uvedla banka. Vedoucí výzkumného centra DFCRC Andreas Furche pro Sydney Morning Herald uvedl, že již bylo prokázáno, že digitální měna centrální banky je technicky proveditelná. Nejdůležitějšími výzkumnými otázkami nyní jsou, jaké ekonomické výhody by digitální měna centrální banky mohla umožnit a jak by mohla být navržena tak, aby tyto výhody maximalizovala. To říká Furche. Reserve Bank of Australia již dříve projevila zájem o digitální měnu, která bude digitálním ekvivalentem australského dolaru a bude konkurovat kryptoměnám. Viceguvernér Reserve Bank of Australia Michael Bullock označil projekt za důležitý další krok při zkoumání digitální měny centrální banky, který by umožnil lépe pochopit potenciální výhody. Zrušení hotovosti a přechod na čistě digitální měny centrálních bank mezinárodně prosazuje Banka pro mezinárodní platby, tedy zmiňovaná BIS, která koordinuje spolupráci mezi nejvýznamnějšími světovými centrálními bankami a je proto známá také jako Centrální banka centrálních bank. Hotovost a soukromé kryptoměny jako potenciální konkurenti CBDC jsou pro ně trnem v oku a BIS zvyšuje své úsilí přísně regulovat kryptotrh. Podle zprávy BIS o kryptoměnách, cituji, nerovné regulační zacházení s bankami a kryptoburzami, stejně jako mezery v datech, naznačují potřebu proaktivního, holistického a do budoucna zaměřeného přístupu k regulaci a dohledu na kryptoměnovými trhy. Měl by se zaměřit na zjištění rovných podmínek pro finanční služby, nabízené zavedenými finančními institucemi a zprostředkovateli v kryptostínovém finančním systému, zavedením přísnější regulace a dohledu. Konec citátu. V pozdější veřejné výzvě však BIS zdůraznila, že centrální banky po celém světě by měly zvážit své vlastní digitální měny. Peníze digitální centrální banky jsou konceptem, jehož čas podle výzvy přišel a že to bude předzvěstí nové éry měnového systému. Je však důležité, aby digitální měny centrálních bank byly v budoucnu mezinárodně kompatibilní a mohly být integrovány do stávajícího finančního systému. Opět citát, aby digitální měny centrálních bank CBDC zlepšily přeshraniční platby, musí centrální banky učinit zásadní rozhodnutí o zahraničním přístupu a o tom, jak se CBDC propojují přes hranice zemí. Tato rozhodnutí musí být učiněna v rané fázi a předpokladem k tomu je mezinárodní spolupráce a koordinace. To byl hlavní závěr společné zprávy BIS, Mezinárodního měnového fondu MMF a Světové banky. Kritici se ale obávají, že digitální centrální banka dláždí cestu ke stavu dohledu.
Plánované zavedení digitálních měn se opakovaně setkává s kritikou jak ze strany občanů, tak ze strany samotného finančního průmyslu. Finanční průmysl se totiž obává, že digitální peníze centrální banky by mohly v budoucnu usnadnit bankovní runy. Finanční průmysl se obává, že zákazníci bank by pak v době krize vybrali své úspory ze soukromých bank a investovali je do údajně bezpečných peněz centrální banky. Sdružení na ochranu dat a občanské iniciativy se naopak obávají zrušení buržoazní anonymity, pokud se přestane používat hotovost, protože mnoho přístupů CBDC je založeno na centrální technologii blockchainu, která zaznamenává každou transakci a umožňuje ji sledovat. Stát by měl plný přístup k finančním aktivitám každého občana, jak tvrdí kritici. To by zase otevřelo dveře zneužívání moci státními institucemi a vytvořilo by dystopický svět, který informátor Edward Snowden nazývá digitálním finančním fašismem. BIS se v poslední době opakovaně snažila tyto obavy rozptýlit. Počáteční výzkum by ukázal, že digitální měny by mohly být navrženy tak, aby poskytovali uživatelům, včetně běžných bankéřů, mnohem větší kontrolu nad jejich soukromými daty. Tato data mají nesmírnou ekonomickou hodnotu, která v současnosti putuje pouze k soukromým bankám a finančním technologickým společnostem, které s pomocí nich vydělávají ohromné peníze. No a zavedení digitálních měn plánují také USA, Čína a samozřejmě Evropská unie. Na zavedení digitálních měn se aktuálně připravuje 110 zemí světa. Na digitální měny chtějí v budoucnu přejít kromě Austrálie také USA, EU a Čína. Americká centrální banka již naplno pracuje na vývoji digitálního dolaru a práce již značně pokročila, jak ukazují nedávno zveřejněné dokumenty. Takzvaný Project Hamilton, pojmenovaný po Alexandru Hamiltonovi, který v roce 1791 prosadil založení první americké centrální banky, vyvinul digitální dolar, který má fungovat jako stablecoin a je založený na technologii Bitcoin. Ale na rozdíl od Bitcoinu, který v současné době umožňuje pouze asi 7 transakcí za sekundu, by digitální dolar měl být schopen zpracovat alespoň 100 000 transakcí za sekundu. To je možné pouze proto, že se nepoužívá žádný decentralizovaný blockchain. Místo toho má být digitální dolar centrálně řízen a podřízen kontrole federálního rezervního systému. Americká centrální banka by také měla úplnou kontrolu nad peněžní zásobou v reálném čase a mohla by vytvořit nebo zničit libovolný počet digitálních dolarů pouhým stisknutím tlačítka. Čína tak ta již v roce 2021 oznámila, že chce v dohledné době zavést digitální juan. Čínská centrální banka vstoupila do společného podniku s mezinárodní finanční sítí SWIFT. Digitální juan již prošel rozsáhlou testovací fází, což znamená, že Čína pokročila se svou digitální měnou dále než kterákoliv jiná země. Podle zprávy Global Times se čínská centrální banka v současné době snaží podpořit přijetí digitálního juanu velkými peněžními dary. V dubnu bylo mezi lidi v metropoli Shenzhen prostřednictvím loterií na sociálních sítích rozděleno celkem 15 milionů juanů v digitální podobě. Je to částka kolem 2,2 milionu eur. Čína již dříve eliminovala nevítanou konkurenci soukromých kryptoměn zákazem těžby a transakcí. V Evropě se Evropská centrální banka v současné době připravuje na zavedení digitálního eura. V létě 2021 začala dvouletá zkušební fáze digitální měny. Pilotní fáze by se neměla zabývat pouze technickými aspekty, ale také
ochranou dat a soukromí uživatelů. Podle Evropské centrální banky by digitální euro nemělo nahradit hotovost, ale pouze přidat další možnost platby. Pokud jde o technickou implementaci, Evropská centrální banka v současné době testuje různé přístupy a technologie k poskytování digitální měny, včetně centralizovaných a decentralizovaných technologií blockchainu. Rozhodnutí však doposud nepadlo. Tak, a že skutečně to není sranda, respektive, že reálně je skutečně zde velká možnost toho, že digitální měna bude v Evropské unii zavedena co nejdříve, tak to naznačují události z jedné evropské země. Nebudu vás dlouho napínat, jedná se o Švýcarsko. Tam totiž probíhá boj o hotovost a proto se tento boj rozhodne právě v Evropě. Zrušení hotovosti je stále silnější a rychlejší. Dobré zprávy pro zachování hotovosti jsou velmi vzácné. Ze 100 zpráv je 99 zpráv negativních pro příjem hotovosti a pouze jedna je pozitivní. Ale je to jako boj Davida s Goliášem. Jeden dobrý pohyb může Goliáše srazit dolů. A přesně to se nyní děje. Vždy bylo jasné, že boj o zachování hotovosti se bude rozhodovat v Evropě, respektive ve střední Evropě. Pozornost je zaměřena zejména na země Evropské unie, Německo, Rakousko a země Beneluxu. Nyní ale světla naděje z úplně jiné země, ze Švýcarska. Děje se zde něco, co přináší obrovskou naději a kde všichni můžeme udělat něco zásadního pro udržení hotovosti. Hotovost nebude mít bez právní ochrany vůbec žádnou šanci. Bude vytěsněna mnoha miliardovými rozpočty bank na reklamu a četnými programy Evropské unie a podporou digitálních platebních systémů. Nejpozději při zavedení e-eura, což může být již v příštích 2 letech, hotovost již dlouho nevydrží. Hotovost, kterou lze považovat za veřejný majetek, protože je zásadní pro zaručení základních práv a svobod, musí být proto chráněna zákonem. Ukotvit tuto právní ochranu například v Německu nebo Evropské unii je extrémně obtížné. I kdyby bylo zachování hotovosti v základním zákoně v Německu zakotveno, což by se již rovnalo mamutímu úkolu, nemělo by to v podstatě žádnou právní relevanci. Ostatně suverenita nad eurem není v rukou Německa, ale v rukou Evropské centrální banky a Evropské unie. Platí totiž to zásada, že evropské právo má přednost před vnitrostátním právem. Hotovost by tedy musela být zakotvena ve smlouvách Evropské unie. Muselo by tedy souhlasit 27 členských zemí, pravděpodobně dokonce jednomyslně. Je téměř zcela nemožné to takto udělat. Ale co je nemožné v EU, je nyní možné ve Švýcarsku. Švýcarsko má jiný politický systém v podobě přímé demokracie. Švýcarští občané mají nejen možnost předkládat nové zákony nebo změny v referendu, ale ústavní iniciativy lze dokonce získat nezávisle na politické klice. A přesně to se nyní děje. Sdružení FBS, Liberal Movement Switzerland, nyní předložilo 2 ústavní iniciativy pro hotovost. Ty byly formulovány velmi dobře, takže poskytují penězům trvalou ochranu. Několik klíčových bodů z této ústavní iniciativy je shrnuto následovně. Hotovost musí být přijímána všude, zejména ve veřejné dopravě, na úřadech a na point of sale, tedy v maloobchodě. S hotovostí se nesmí zacházet hůře a její výše nesmí být omezena. Hotovost nesmí být odmítnuta, spoplatňována nebo komplikována. Hotovost nesmí být znevýhodněna zákony ani daňovými zákony.
Hotovost musí být zachována v dnešních nominálních hodnotách. Hotovost musí být vždy k dispozici. Lidé vlastnící hotovost a hotovost, ne, lidé vlastní hotovost a hotovost nesmí být elektronicky dohledatelná. Takže to je několik zásadních bodů. To, co může z této ústavní iniciativy vyplynout, je pro nás v Evropě, ba pro celý svět, nanejvýš důležité. Iniciovat takovou ústavní iniciativu není snadný úkol ani ve Švýcarsku. Na jedné straně je třeba sesbírat a ověřit 100 000 podpisů, ústavní iniciativa musí být správně předložena spolkovému kancléřství a formulována právně správným způsobem ve třech jazycích. Němčině, francouzštině a italštině. No a samozřejmě přeložena. Podpisy pro první iniciativu se již sbírají a druhá se již chystá. Tento proces správného podání takové iniciativy stojí nejen mnoho úsilí a práce, ale také kolem 150 000 švýcarských franků. Ale to je jen špička ledovce. Aby bylo možné takové hlasování uskutečnit s vyhlídkou na úspěch, tedy tisknout reklamní materiály, pořádat vzdělávací akce a podobně, je potřeba násobek této částky. V závislosti na ústavní iniciativě se celkové náklady pohybují mezi 500 000 a 4,5 milionu švýcarských franků. Kromě toho bude tato iniciativa vystavena obrovskému zpětnému tlaku ze strany finančního průmyslu a bankovní lobby, protože takový zákon by zabránil bankám účtovat poplatky za poskytnutí hotovosti. Navíc by to zmařilo plán na zrušení hotovosti a možnosti účtovat poplatky za každý malý pohyb peněz v naší společnosti. Digitální platby představují obchod za $1 billion, jeden z nejvýkonnějších obchodních modelů současnosti. Jak známo, pokud jde o peněženku finančního průmyslu, není to žádná legrace. Snadno vyčlení vysoký milionový rozpočet na boj s touto iniciativou a aktivují své linie vlivu. Zde však nese odpovědnost občan. Podporovat taková nadějná hnutí, jako je FBS nebo jiná hnutí, aby takové iniciativy měly co největší šanci na úspěch. Pokud ústavní iniciativa ve Švýcarsku uspěje, bude to znamenat nepředvídanou příležitost pro hotovost, protože Švýcarsko má ve světě zvláštní postavení. Nejen, že je jednou z nejbohatších zemí světa, je také symbolem svobody a přímé demokracie. Pokud Švýcarsko zakotví hotovost v zákoně, bude to slyšet po celé Evropě, dokonce i po celém světě. Švýcarsko by nejen převrátilo misku vah, ale bylo by také vzorem pro všechny ostatní země. Z čehož nám vyplývá, že je důležité chránit hotovost právně. Hotovost je možné zakotvit v zákoně a ukázat, jak lze takový právní text formulovat. Je to jedna z posledních, možná i vůbec poslední šance legalizovat a zachránit naši hotovost. Německé zásoby plynu vystačí na necelé 3 měsíce. I kdyby se Německu podařilo naplnit úplně své zásobníky, pokud Rusko zavře kohoutek, plyn nevydrží ani 3 měsíce. Německo bude nadcházející zimu čelit problémům s dodávkami zemního plynu, i když budou zásobníky doplněny v souladu s cíly spolkové vlády. Přetrvává vysoké riziko přidělování energie. Doplnění zásob plynu na 95% do listopadu by pokrylo jen asi 2,5 měsíce potřeb vytápění, průmyslu a elektřiny, pokud by Rusko úplně zastavilo dodávky. To řekl Klaus Müller, prezident Bundesnetzagentur, v úterním rozhovoru. Německé zásoby plynu jsou již naplněny ze 77%. Tato výše byla vlastně plánována jen na 2 týdny. Ale zatímco se zdá, že doplňování zásob plynu v rámci přípravy na zimu postupuje rychle, Německo je silně závislé na ruském plynu.
jsme o něco rychlejší než dříve, pokud jde o zaplnění zásobníků, ale to není známka toho, že si můžeme odpočinout, řekl pro agenturu Bloomberg šéf Bundesnetzagentur Klaus Müller. A pokračoval, spíše by to mělo být vnímáno jako povzbuzení. V plnění zásobníků dále pokračujeme. Rusko drasticky omezilo dodávky přes životně důležitý plynovod Nord Stream, čímž prohloubilo nejhorší evropskou energetickou krizi za poslední desetiletí, která by měla trvat do příštího roku. Spolková vláda vyzývá občany, aby šetřili a tento týden zavedla daň ze spotřeby plynu. V důsledku této státní daně za plyn budou spotřebitelé v Německu od podzimu čelit značným dodatečným nákladům. Výše příplatku bude 2,4 centu za kWh. K tomu se přidává DPH, protože Brusel zamítl žádost německého ministra financí Christiana Lindnera, aby mohl zavést odvod bez DPH. No a s rizikem neobvykle chladného podzimu a možností dalšího přerušení dodávek by cíl spolkové vlády 85% plných zásobníků do října mohl představovat výzvu, jak říká Müller. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv ze studia Berlín vše. Víc se nám do zpráv bohužel nevešlo, takže mě nezbývá, než se s vámi rozloučit, ale ještě mám pro vás jednu informaci. V pátek bude společně vysílat studio Berlín a studio Beta. Takže se na vás budeme velmi těšit. Takže ještě jednou pěkný a příjemný poslech při dalších pořadů Svobodného rádia a v pátek se s vámi těším společně s Vladimírem naslyšenou.